Na střední škole jsem dělal breakdance, to tady jelo, že jo, v tu dobu. Jakou máš práci, Bruno? Zajímavou. Máme vybavení, že jo, dlouhý zbraně, balistiku. Je to pro mě jako životní styl, životní cesta. Prostě mi to bylo blbý, myslím si, že tam proti mě půjde někdo, kdo si to jde taky zkusit, ale nemá třeba žádný zápas vůbec. Včelařím, no, mám včely. Kolik máš včelstev? Hele, jenom, mám jenom tři, všechno je jinak, jo, to se říká. Takže máme tady Dana Brunclíka, řečeného Bruno, to je podle toho jakože Brunclík, že jo? Nějak tak to vzniklo, jo? To je už strašně dlouho, na základce mi začali říkat Bruno a myslím si, že mi kluci říkali, no, že to je jakoby podle Brunclík, takže jo, Bruno. Jo. Nevím, jak je to napadlo, ale nějak se to chytlo. Kolik tě je? 33. 33. Krásný mladý věk. No to jo, jsi o 2 roky mladší než já, ty hajzle. Takže víš, o čem mluvím. No jasně. Ale teď, vole, 33 bylo dobrý, 32 ještě lepší, 35 už je fakt na píču, takže teď se čekaj. Ale je to, že cítíš ráno, když se probudíš? Cítíš to? Jo. Já se toho strašně bojím. Hele, mě to začalo letos, no. Jo. Ty jo, všichni mi to říkají, já tomu nechci věřit. Ale to tam mám růstňáka stejně, ty vole. Jaj. Hele. Takže nic nepomáhá. Hele, prostě stáří. Stroj času. Hele, jak dlouho děláš vůbec jakoby bojový sporty? Bojový sporty, první zápas jsem měl 2.11, tak od 2.9, no, plus minus, takže 11 let. Takže 11 let a předtím si dělal co? Hele, předtím na střední škole jsem dělal breakdance, to tady jelo, že jo, v tu dobu. Nechkej breakdance, jo. Umíš něco ještě? No. Nemusíš předvádět, nebo se... Hele, maximálně vrtulník dám ještě, ale to je tak všechno. Já jsem ani jako v té době jako nic moc neuměl, maximálně nějaký stojky, ale jelo to, že jo. A no jasně, no. Střední škola, takže tyjo, jsme... Já jsem tak jezdil na skateu. Jo, taky jsem. Hele, u mě to bylo tak, že já jsem na základce dělal latinsko-americký tance, standardní tance. Nechecej, no ty krávo. Aby si měla s kým zatancovat. Z toho jsem přišel na break. A no. Z breaku jsem přišel vlastně na bouchání. Ty vole, takže Bruno tanečník, jo, ty vole. Všechno je to v bokách. Tak to je hustý, tak to je hustý. Zase jako, víš, přijdu na zábavu, holka tam, ty vole, smutná, víš, řeknu, pojď si zatancovat, cože ty můžeš tancovat, provedu jí tam, víš, prošou pestřevíce a hned. Takže máme tady Bruno tanečníka, ty vole, to je hustý. Každopádně, proč se ptám jakoby rovnou na ty sporty, protože tím chci říct, jakože čím víc děláš vrcholové sporty, jakýkoliv, tak tím víc jdeš do prdele strašně. No, vlastně, no. Toho se bojím úplně nevíc, protože to mi říkají všichni, že jo, protože vlastně, když jsem se rozhodl, že budu zápasit, že se do toho fakt jako opřu, tak jsem vlastně začal trénovat, když jsem byl mladý a šlo to, tak dvakrát, třikrát za den, že jo, samozřejmě čím člověk je starší, tak ty tréninky tolik nezvládá. A i tak jako se snažím trénovat skoro denně, nebo samozřejmě pocitově, nemám to jako, že tyhle 5 dní, 2 dny volná nebo tak, ale pocitově, prostě když tyhle cítím, že už jsem unavený, což přibývajícím věkem bývá docela častějíc, což mě taky jako znervozňuje. Tak, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. No ale mimochodem, že se bojím toho, že budu, že najednou z ničeho nic jako takhle odejdu, víš, lidi mi to říkají, že ty logo, kolik máš ještě před sebou, rok, dva, víš, že to tělo to hele, nevydrží. Na druhou stranu podívej se na monstra, že jo. A další. Jako. Jo, jako, a hele, no. Asi si myslím, že je to hodně individuální. Přesně, je to individuální. Každopádně, kdybyste si mysleli, že tady je nějaký, že jakoby, mluvíš z cesty občas, nebo tak je po sparingách, že jo, takže. Jo. Jo, takže ho omluvte, pať, jako. Má to dneska... A ještě k tomu policajt, víš co, takže... No výborně, takže jsi mi nahrál. Takže jakou máš práci, Bruno? Zajímavou. Ne, tak jako kdo mě zná, většina lidí, co mě jakoby sledují, nebo to asi všichni, tak vědí, že jsem policajt. Mm-hmm. Už 11. rok. Jaký útvar? Teďkon 6. rokem jsem u speciální pořádkové jednotky v Praze, to jsou vlastně zjednodušení těžkoděnci. Jasně. Takže specializace jsou fotbaly a takovýhle hromadné akce. No, fotbaly, demonstrace, jsou to jakoby takovýhle takže jako tu největší prasárnu prakticky jakoby. Jo, kde je nějaká větší koncentrace lidí, jako samozřejmě máme i jiné činnosti, děláme ozbrojený převozy cenin pro Národní banku, jakoby státní peníze, takhle. Různý spolupráce jako s kriminálkama, tak. Takže jakoby i zásahy třeba jakoby... Hele, zásahy jako ne tolik, protože to většinou dělá zásahovka, ale po Praze, kdo je Pražák, tak si mohl všimnout, že naše jako velké dodávky
non-stop prostě jezdí po Praze. Aha. My máme výcvik, máme vybavení, že jo, dlouhý zbraně, balistiku, aby kdyby byl někde aktivní střelec, tak aha, aby jsme mohli zakročit, protože zásahovka většinou, než je schopná vjet, než se zmobilizuje, tak to třeba hodinu trvá a u těch aktivních střelců, jako byl třeba ten střelec v Ostravě, jo, nebo v Uherském Brodě, to je otázka pár minut, jo, nebo když to, co známe třeba ze světa, ze škol, prostě do 10 minut bývá hotovo, takže my no, máme non-stop po Praze prostě takhle auta dvě, aby jsme mohli bejt. Aby to byl prostě mobilní kdykoliv. Jo, aby prostě to naše družstvo, který má to vybavení a to tam mohlo zakročit. A samozřejmě po Praze je plno jako hlídek, jako PAci, PMJčko, že jo, OHSky a plno jako policajtů, který samozřejmě taky tam budou zakročuje ten, kdo tam bude nejdřív, že jo. Ale jasně, no. My prostě jsme takový to zesílení tohle z toho, aby kdyby byla potřeba. No když to tak vemu, tak vy jste vlastně, jakoby, co se týče výcviku, asi nejvíc, že jo, v uvozovkách. Z těch lidí, co jsou na ulici, jo, dá se říct, jakoby, jo. Když nepočítáš právě jako zásobku, urnu, jo. Jasně. Takže takhle dá se říct. Jak děláš dlouho u policie? 11 let. Tyhle to už jsou takový výsluhy, viď? Jo, za chvilku, no. jestli se jich dočkám ještě teda. No a jak jsi začínal u policajtu? Normálně na ulici. To vlastně dá se říct, že v 98% začínáš na klasickém oddělení, nebo na dopravce, na cizině, ale prostě jakoby šlapka, no, prostě jasně, klasická. A tím pádem vlastně teďko, jestli si dobře vzpomínám, jestli počítám dobře, tak si říkal, že jsi vlastně 12 let u policajtu a 11 let zápasíš, takže jsi začal zápasit až jako policajt, že jo? Ne, 11 let jsem u policie a 10 let zápasím, takhle. Jo, takhle. Ale ano, jakoby, trénoval jsem už před policií, aha, to jsem jenom tak jako trénoval rekreačně a já jsem pak byl u policie na škole, to seš půl roku, když tě přijmou, tak seš půl roku, aha, na škole a to jsem byl na pokoji a v té škole jsem byl s Kubou, s Kňazem z Příbramy a ten v té době už zápasil, profi. A ten mi dal tu myšlenku, že jako tyhle bych to chtěl zkusit, jo, a rozhodl jsem se tam, že prostě do toho jakoby obětuju všechno. Jo, a že teda budu jako zápasit. Jo. A první zápas jsi měl kdy? 2.11. listopad. 2.11. Na amatérský lize tajského boxu, co má CMTAčko. Tam jsem se pak, ten jeden rok jsem šel tu ligu, tam jsem zápasil, ta končila v roce 2012, tam jsem získal amatérský titul vlastně v tom tajském a přišel jsem do profi. Ty jsi začínal jako thai boxer? Jo, jsem jako postojář a vlastně MMA dělám necelý 3 roky teďkon. Jo, takhle. Během těch 3 let jsem vlastně jakoby z těch 12 zápasů v MMA. A jeden amatérský, takže jakoby 13. Jo, super. No takže tam počkej, ty máš tak jenom jeden zápas v tom, v amatérech? Jeden zápas amatérech. Ale vlastně ale tím, že jsi měl na zápase, no že jo, v tajském. Jasně. Já mám 33 profi zápasů v tajském a v K1. Aha. A prostě začal jsem trénovat MMA, že mě to vždycky lákalo. Jasně. A říkám si, tak si půjdu zkusit prostě ten amatérský, tak jsem si ho zkusil. Bylo mi blbý jít díl amatérskou ligu kvůli tomu, že mám jako profi znalosti, sice z postoje, ale já jsem takový, jako, že si myslím, že ta amatérská liga... Tak to je tomu nejpodobnější, že jo, jako by to MMAčko. Jo, to je prostě postoj se MMAčko. Jo, přesně tak. A nechtěl jsem, prostě mi to bylo blbý, myslím, že tam proti mě půjde někdo, kdo si to jde taky zkusit, ale nemá třeba žádný zápas vůbec. Jo, a teď já tam nastoupím s 33 profesionálníma zápasama v postoji, jo, trefím ho a tomu člověkovi můžu úplně jako zkazit chuť do toho zápasení. To si myslím, že jako zase úplně není. Ty tak vole, jako... To jsi mě, kamaráde, hodně překvapil takovýmhle myšlením, páč většina lidí prostě tam vletí, uprdele koho zbijou, hlavně někoho zbijou. To mě je taky jako uprdele koho zbijou. Já vím, ale, jako, víš, ale že prostě přemýšlíš tak, že jako to není fair prostě. Protože to beru jako, já to beru jako sport, který mě baví, já to beru jako... Pro mě je to koníček, jo, který mám rád, mám rád, je to pro mě jako životní styl, životní cesta a přijde mi prostě blbý, abych někomu, jako proč by nemohl někdo, kdo ten sport má rád, abych mu to kazil. Neřeknu potom v profi, když už jakoby, když proti někomu, no, ale, že jo, tak to, ale takhle. Přátelé, tak teď si uvědomte jednu věc. Tenhle jste člověk, tuhle ten policajt, vole, a fighter má strašně zajímavého koníčka, pochlupce. Včelařím, no, mám včely. Kolik máš včelstev? Hele, mám jenom 3, mám málo, jo, protože na to nemám moc času. No, mám hodně času věnuju práci a tréninkům a zbytek prostě chci věnovat rodině. Jasně. Je pravda, že jako
ono ty včely úplně jako moc času nezaberou, ale když už u nich musí člověk něco udělat, no, tak si musí věnovat. A ty, kdybych měl třeba 20 včelstev, tak tam strávím třeba celý víkend. Tak no, s těma třema to mám na jeden den, takže ten den tomu obětu a je to super. Jako, a to máš někde na zahradě nebo jak to máš? Mám to u tchána, u tchyně na zahradě. To je super, oni bydlejí na kraji vesnice, takže když mají hnedka vedle rybník, prostě úplně ideál, takže super, já jsem spokojený jako tohle. Co ti to napadlo pěstovat včely? To úplně... Ale to mám po dědovi. Fakt? No, tak děda včelář, je mu už 90 let, víš co? Jo. A my jsme tři bráchové, jeden brácha rybaří, aha, děda rybařil, že jo, tak ten rybaří, další brácha je myslivec, protože děda myslivec. Jo. A teď já říkám, tyhle, tak na mě zbyly včely, jo, tak jo, tak já budu včelařit. Ale mě to nevadí, jo, já prostě... Ne, hele, dala, tak... co se děje kolem té přírody a celkově, tak to je prostě strašný průser a ty včely jsou strašně důležitý a mě třeba hrozně vytáčí, jak ty vole, tady stát přispívá na kdejakýho, ty vole, nebudu říkat koho, že jo. Ale ty vole, aby přispěli prostě včelařům, protože to, že z toho máš prakticky hovno na kraji, co děláš pro sebe med, že jo. No, a ale zároveň, sezona, no. No jasně, no, a pěstuješ včely, který opilují, vole, tisíce stromů, všeho možného a tak dál. Jo, prostě děláš věc, která prostě má opravdu jako hluboký smysl, jo, a stát to prostě není schopný podpořit, jako. No, co? je to takový, co si budem povídat, ono je to celkově tady na hlavu plno těch věcí, víš, no, to nesmyslných. Jasně, no. To... Co někdy prostě jako nedávají smysl, nepochopíš, no. To... no. Mě by to musel vždycky vysvětlit ten, kdo to vymýšlí, víš, aby jsem slyšel jako jeho argument. Já bych to potom rád vždycky vysvětlil jemu, když to by takhle blbě. Jako. Teď se podíváme na rodinu, kolik máš dětí? Dvě. Dvě děti, holka, kluk. Kluk, no. Tyjo, to máš dobrý, já mám dvě holky, ty vole. No, tak musíš mít zbrák. Ale, no, tak zase na druhou stranu mám taky dvě maminky, že jo. Víš, takže každá to máš víc jak já. No, jasně. Tak aspoň něče vedu, dobrý, ty. Jo, takže to bydlíš v bytě nebo v domě? Hele, bydlím v bytě v bytovce, která má 4 byty na kraji vesnice, já to beru, že jo. Já tomu říkám, mám i tam k tomu jako zahradu, takže mně to přijde, jak kdybych bydlel no, v baráku. Je to lepší než barák, že to musí opravovat, že? Jo, je to fakt takový prostě půl na půl, jo, protože já jsem vyrůstal na sídlišti, já jsem zvyklý na byt. Kde jsi vyrůstal, v Praze? V Kutnýhoře, já jsem z Kutnýhoře. Takže mladá to zase vyrůstala na vesnici v baráku, takže my to máme prostě půl na půl, protože no. Já bych ani teď na ten barák jako neměl čas, prostě no, jasně. Věnuju se sportu, jasně. Věnuju tomu fakt všechno a ten čas, co jsem doma, mě štve, když mám doma něco rekonstruovat. No to vůbec, víš, protože... já nevím žárovku jako to vůbec. To ještě zvládnu, ještě. Tyba, já ne. Sice musím pozvat 4 kolegy. Jo, ale... Takže to. Takže já úplně jsem takhle spokojený. Víš co, mám malou zahrádku, mám tam pergolu, mám tam bazének, víš co, záhonek s rajčatama a jsem spokojený, jo. Tyhle pes má taky, kde se proběhnout, takže super. Jako... Psa máš, jo? Mám, no, anglického bulteriéra. Výborně, ty jo. Půjdej, chodí na cvičák? Hele, on už má 6 let, takže jako nechodíme a ani jsem nechodil, cvičil jsem se doma sám. Takhle poslouchá, když chce, oni ty bulteriéři to mají takový, no, že jako... že ho musíš přesvědčit, tak, že chce, ale umí, jako umí. Jo. Umí. Tak on ten bulterier je takový nejmírnější z těch plemen. Jo, je dobré, já jako tyhle, jsem se rozhodovali, jsme se s paní, když jsme pořizovali psa, jakýho, že jo, protože jsme plánovali samozřejmě rodinu, měli jsme nejdřív psa teda. No, kde tam jsou prý nejlepší, jako. Jo, jsou, hele, a můžu to potvrdit, právě díky tomu jsme jako toho bulteriera šli. Jo, oni vydrží, že jo, nechají si o to dítě líbit lecos prostě. Jo, a... jo. Jako samozřejmě hlídáme, učíme, že nesmí, protože pak si to dovolí k jinému psovi. No, jasně, a přece jenom furt je to pes, že jo? Furt je to zvíře, takže nevíš, co zrovna jakoby to. No, ale já bych prostě jako neměnil už, jako no, k těm dětem je to úplně super. Celkově, jako nemá rád psi, no, to je to bulkameno. Ale to je jasný, tak to ani Yorkshire, vole, a to je prostě... Taky, to máš pravdu. Stejný, prostě. Ale jinak jako super, úplně prostě můžu jedině doporučit. Fakt jako... Jo, ono prostě, spousta lidí si myslí, ty bojový plemena prostě a blablabla, ale to jsou sračky strašně. Jo. Pesy takové, jaký se uděláš. Ano, prostě. Přesně tak. A je to většinou je to i odraz jakoby pána se říká. Přesně, no. přesně. Když to je nějaký zamindrákovaný kouko, tak z něj vychová hovado z toho psa. Jo, prostě. A my máme hodnýho, míru milovnýho, sladkýho, rostomilýho, prostě něco jaká. Přesně říkal, čekal, odraz, že to řekne. Odraz pána, no. Super. Každý ho má rád. Hele, teď jsme se tady mimo kameru bavili o XFNku, protože tam jsme se vlastně poznali, že jo? Jo. Na těch turnejích XFN.
ty jsi vlastně zápasil v XFN-ku od začátku, že jo? Jakoby jako od svýho začátku. Ne, od svýho začátku. Od svýho začátku jako MMAka. Jo. Tam jsem měl svůj první jakoby profi zápas, jsem měl v XFN-ku na Královce. Aha. Jo. Protože já vlastně jsem do toho MMAka šel, že jsem od Petra Kareše, protože jako já jsem s Petrem nikdy neměl problém. No jasně, ale jako schody, znali jsme se vždycky jako by spostu a tak. Jako do dneška v pohodě. Takže to mě nikdy jako ani nedlužil peníze ve finále, jako vlastně. Když Mě Peťa, vole, dokonce dal víc, než mi slíbil za nějaký. A mě zase naopak říkal, že jako když by mi nepřišly peníze, takže mi to zaplatí ze svýho, ale no, já jsem zase jako nebral nějaký dardy. Jediný problém, co jsem měl pak kvůli XFN-ku, jak byly dluhy a takhle, tak pak když jsem zápasil na PCF-ku, tak tam kvůli něčemu, tak taky mi to pozdrželi, jakoby. PCF-ku si zápasilo taky. No, jeden zápas tam mě solidně podělali taky, to nevíš? Cože? PCF-ku mě solidně podělali, ty vole. No, na tom gala večeru si myslím, že jsem zápasil. No. Jo, byl tam zrovna. Kde měl být, to bylo... Jo, no, a tam mě, vole, podělali, že jo. Já jsem měl, že zdravotní problém, musel se to zrušit, no a oni tam u mě ze mě udělali čuráka, že jsem se to vím, to vím, no. Ty krev. No, půjdi dál. To je, víš, co je nejhorší, že ty Potom se obhájit, ty to neuděláš těžký. Nic prostě, ne, neuděláš, neuděláš nic, to nemá smysl. Takže já jsem s Petrem jako neměl žádný problémy a naopak, jakoby, já jsem rád, že on mi dal vlastně tu šanci, že jo. Jsem mohl zápasit a já jsem vlastně. Za XFN-ko odzápasil 6 zápasů. Ale takže na rovinu za mě XFN-ko, celkově jako ty gala večery. Super a to bylo. Ale já jsem do dneska a říkal to prostě, je to můj názor, můj pohled, mně to přišlo lepší jako OKTAGON. Určitě to mělo ze začátku víc, to mělo i větší hype. Jo, určitě. Ale OKTAGON to ustál a ty převzal tu roli, takže jako... Přesně tak. Ty vlastně v OKTAGONu si neměl žádný zápas. Neměl jsem ještě žádný zápas. A kdyby přišli s nabídkou? Ale kdyby přišli s nabídkou, tak jako já bych jako ji vzal, jako to já chci zápasit, takže... Je jedno kde prostě. Je mi jedno kde, já právě ani jako se nějak nikde jako neupisuju, víš, protože já prostě chci zápasit, já se nechci nikde upsat. A pak ty mohl mít za 2 roky jeden zápas, proto to nedělám, víš, to bych to mohl zabalit rovnou, já prostě chci zápasit, takže já jakoby když, tak většinou jakoby prostě beru jako smlouvy na ten určitý zápas, aby jsem nebyl nikde vázaný. To by museli dát fakt jako lukrativní nabídku, ale kdo ti zaručí a zvlášť v dnešní době, že budeš mít ty 3-4 zápasy za rok. No jasně. A co díky tomu vlastně, že jakoby nikde nejsem upsaný, tak máš koronu a já vlastně letos jsem měl 2 zápasy, teď se mi chystá 3. Víš, jakože... Ale když jsou ty korony, jak jsi to přežil? No ale přežil jsem to, no, tak já jsem, že jo, chodil do práce víc, jako první liny, takže my jsme měli jako trošku víc práce. Když to celý začalo, tak jsem byl skoro 14 dní v práci non-stop. Během toho jsem trénoval jsem doma v garáži, víš, já mám osu, mám kotouče, jo. Prostě bylo to, přizpůsobil jsem se, já si myslím, že když člověk chce, tak se vždycky způsob najde. Přesně vždycky. Tak, přesně tak. Ale za jakýkoliv situace, i kdyby, hele, my jsme to měli tak, že třeba právě jak jsem byl v práci, my tam máme, že jo, fitko v tělocvičnu, všechno, ale je nás tam strašně moc, takže my jsme tam měli prostě během té korony daný služby, měli jsme stálý auta prostě a nesměli jsme se navštěvovat v pokojích, pohybovat jsme se všude mohli po baráku jenom s respirátorama, jo, nemohli jsme do fitka, nemohli jsme nikam, takže to je... Pokud jsem se chtěl udržovat, tak jsem musel cvičit na pokoji. Jasně. Prostě takový ten klasický, kliky, dřepy, takovýhle klasiky, kruháčky tam, ale šlo to, chtěl jasně. jsem, víš? Takže tuto je přesně ono, jo? Mě nejvíc ty vole, dneska zase už každý je hrdina a za korony ty vole půlka národa prostě sedělo doma a nedělali nic, ty vole prostě. Jo, pak skončila korona, ty to vidíš kolem se všude tlustý vole, nebo naopak hubený vole, lidi prostě hrozný ty vole. Jo, prostě najednou se poserou a celý život pro ně padá, vole, a drkotají zubama za záclonkou doma. Hele, já si myslím, že prostě zaprý žijeme jednou a aby jsme se nechávali rozhazovat takovýhlema věcma, prostě cokoliv přijde, tak člověk se k tomu musí nějak postavit a uvědomit si to, že prostě jako, hele, druhá šance nebude. Přesně, a prostě jedu dál. Je to, hele, to je teď jako samý, budou roušky, je to tyhle hrozný. Je to hrozný, ale tak jako co budu dělat kvůli tomu, jako tyhle, budu sedět, nedávat, to je super, jako, ale tak prostě tyhle si to přizpůsobím nějak, aby prostě budu muset fungovat, víš? Jasně, jako přece se kvůli tomu nezamknu doma a nepromarním třeba půl roku, víš, jen tak. Prostě musí se ze všem umět prostě pracovat, no. A věř tomu, že jsou lidi, kteří na tom tyhle zprofitujou, že jo? No tak hlavně babi, že jo? Tyhle, do tohohle bych chtěl vidět a možná by se mi udělalo špatně. Ty
Ty krám, hele, no, asi 100%. Jo, protože dneska bohužel internet je plný informací takových, makových. Plný dezinformací. Plný, ale nevíš, čemu věřit. No, jasně. A ono možná bychom se všichni divili, když bychom zjistili tu pravdu, víš? No, jasně, jasně. Ale otázka je, která to je, no. Nevím, kdo to kdy říkal, budu citovat, všechno je jinak. Všechno je jinak, jo. To se říká i o celkově nějakým jako tom celoživotním bytí nebo přesně takhle. Přesně tak, všechno je jinak. Všechno je úplně jinak. Jo, a že bychom se divili. Já třeba mám zlatý pravidlo, jo, co se týče cvičení, že jo, kulturistiky, nabírání svalů, tohle z těch věcí, tady vždycky říkám lidem, to, co čteš na internetu, je pravý opak toho, co bys měl dělat, prostě. A bez prdele fakt to tak je, ty vole. To věřím. To je jak dávkování na suplementech. No jasně, jasně. Krát 4 děleno dvěma. No, tak jasně. Jsem slyšel, že to je. Jo. No jasně, jasně, jasně. Jo, prostě, tuhle to, vole, to jsou prostě, hele, všechno jsou dezinformace, žijeme ve světě informací, které jsou prostě špatný a jejich moc a důležité je prostě mít vlastní hlavu. Že jo? No, já jsem dřív slyšel, že dřív, prostě, když byla nějaká informace, tak ty novináři prostě si ji fakt snažili ověřit. Jasně, no. Víš, dneska něco větší na internetu na tím lepší, a všichni prostě to skopírujou, víš? Všichni, takže ty si jednu zprávu přečteš na všech serverech, ale vlastně tamhle ten novinář se skopíroval tam tuď a nevíš teda tím pádem, co je pravda. No, jasně. Hele, tvůj další zápas, pověs nám o tom. Měl by být v říjnu, měl by být na MMA Masters League, ale zatím jako blížší informace. Pojďte v rouškách. Místo chráničů na zuby, vole. A ještě v těch štítech, tak si budem stříkat na ruce, dezinfekci. No, takže já doufám, že hlavně, že to bude, protože já jsem původně měl mít v říjnu na GCF-ku zápas přípravy, ten už zrušili, že prostě kvůli těm opatřením, že se neví, co bude, tak to prostě ruší, aby kdyby náhodou to přišlo, aby to nemuseli rušit. Sportama všechno se ruší, já jsem teď rád, že půjdu vůbec na tu Evropu a celkově ty vole všechno v prdeli, ty vole. Jo, ale víš co, ono to může být za 14 dní úplně jinak všechno, právě. Úplně, takže. Ale já jsem teď sledoval na internetu spousta různých diskuzí a toho a chystá se spousta demonstrací Češi proti rouškám a takhle, to věřím, že konečně Češi začínají chytat rozum. Jo, a mě štve, že tam půjdu pracovat. Jo, to je vlastně pravda, ty vole. No, ale ne, ale jako... Ty vole, hele, a ty jsme u toho... Jestli se tím něco vyřeší, jako tak, nevíš. Teď si je to nějakou speciální otázku. Já ji tuším. Jo, jdeš prostě, vem si, že bude speciálně demonstrace proti rouškám. A ty tam budeš muset proti těm lidem zakročit. No, budu muset mít roušku. Jako, no a jaký z toho budeš mít pocit, ty vole? Když vlastně zasahuješ proti dobrý věci. Nebo takhle, ono zasahuješ, ono většinou zasahujeme tam, když je nějaký protiprávní jednání. Kde se vidíš za 10 let? Ty jogo, za 10 let? Tak pokud nebudu na vrstvíku rozebraný, tak upřímně za 10 let, když by to šlo tak nějak, jak bych jako si představoval, tak studuju, chtěl bych mít kvůli práci, jakoby bych jo, chtěl, jakoby, abych se mohl posunout dál, protože protože... To je jakoby při vysoké škole, nebo? No, jako vysoké... vysokou školu, jo, no. Jo. Chtěl bych se posunout třeba někam dál jako v práci, víš. Být třeba vejš v práci, anebo prostě být aspoň jako někde nějaký instruktor, jakoby školit ostatní, nebo prostě trénovat lidi nějak takovýmhle jakoby směrem. A buď to půjde jakoby kariérně jako u policie, anebo prostě mimo. Tak, ale ty nám řekni, jak to máš se sponzorama. Tak, samozřejmě potřebuju mít sponzory, který mě podporujou, protože ta příprava prostě stojí peníze, ať chci nebo ne. Z větší části to zatím teda furt stejně dotuju já. Nevadí mi to, tak je to koníček, ale mám samozřejmě nějaký partnery, který mě podporujou. Není to tak, že bych vyloženě byl jako finančně od nich jako podporovaný, ale... Tak u komhle máš Rashguard, že jo? Jo, Fightstore mě právě jakoby podporuje. Je to většinou formou barteru. Mm-hmm. Jo, já jim dělám reklamu, oni mě jakoby podpoří výrobkama, ale je to super, protože tam mám, že jo, sušený maso od Fine Gusto, to je prostě super věc do přípravy. Fine Gusto tě sponzorou. No. Výborně. Jo, chodím tyhle na stříhání k Ginovi, to je taky jako super, víš. Jasně. Prostě plno věcí takhle, catering byl, žrádlo. Jo, no to klidně takže, jako z main sponzory, jako to se vůbec ty jo, já se nepamatuju všechny takhle z hlavy, já bych je zmínil rád, ale nepamatuju si je všechny úplně takhle z hlavy. Amarok Nutrition, to je vlastně na suplementy, jasně. Což jako co si budeme v té přípravě taky to potřeba. To je základ, suplementy.
tyjo, musel bych se takhle rozpomínat strašně. No, prostě bude... Určitě bych na nějakého zapomněl, a to nechci, tak to tyjo... Jo. Každopádně, kdo budu nasleduje, tak to ví. Jo, protože, protože ty to právě docela jako promuješ. Jako. Jo, snažím se právě jako promovat tyhle věci, protože jsem rád za tu podporu, víš, jako, když někdo, když mu stojím za to, aby mě podpořil, tak jako to je pro mě to nejmenší. Za první mě to samotného otravuje, když u nějakých, budu to brát na zápasníků, vidím každý třetí příspěvek. Jasně, sračka, no. Jo. Ono, věř tomu, nevěř tomu, ale přijde mi to takový laciný. No jasně. Víš? Takže dneska jako, už to nefunguje prostě. No přesně, hele, a když jsem takhle, někdo si to samozřejmě přeje, dej příspěvek, OK, tak já ho dám, ale vidím, že ty příspěvky nemají dosahy, no jasně. Nemají... Nejlepší reklama je taká ta náhodná, něco napadne a pinka. Přesně tak, že to není, že jako dělej, dej to teď, potřebujeme tohle, jasně. Ale přesně, dáš to náhodně, nebo... Aby to přišlo fakt jako v tu pravou chvíli, prostě, tak, no. Tak, musí tak, člověk tak. Trošku pro to mít cit, no. Přesně. A to ty máš, takže to je důležitý. Děkuju. Takže... Takže ho sponzorujte všichni, vole. Pište do zpráv. Jo, hele, co se na tobě vždycky líbilo, jak ty seš prostě, vole, furt prostě vytlemenej, vole. Jo? Mám dobrý materiál nám dávají v práci. Ty vypadáš totiž strašně dobře, rozumíš. Ten rypák placatej, ty vole. A furt se směješ, ty vole. To, hele, já si pamatuju, kde jsme se to viděli poprvé. To bylo možná na tom první XFNku, jak jsem byl s Andrádem, nebo ne, tam jsme se viděli. Jo, tam jsem měl vlastně svůj první zápas. Ty jsme měli první zápas na stream Glavačel v XFNku. No, takže vlastně od tam tuď se vlastně známe, nebo to, tak nějak jsme se myhli. No, a já říkal, ty piče, co pa to je za týpka, ten vle šílenec, ty vole. Jo, tak to vidíš. No, a pak jsme se začali bavit a to, jo, že prostě jsi jaký ten typ člověka, který fakt jako zaujme, což je jako super. Tak to mě těší. Pozdravíme lidi, zabávej. Mějte se a Daniel.brunclík na Instagramu, Daniel Brunclík Fighter na Facebooku. Sledujte super. Mě, dozvíte se všechno okolo mě a novinky, zápasy, co mě čekají a teda.